No tak kurva jak, uděláme kšeft nebo jak? Můžeš stát kolik těj, víš kolik stojí, tyhle jsou nejlevnější z 35. Ukaž mi ty hodinky, prosím tě. Rozumíš? Teprve ještě prodá, dostaneš 3 kg, brusky prodá samou. Já nevím, co já to mám pít, prostě. Máš hodně z toho. Kde to tam je napsaný, kde to tam je napsaný? Co tam je na tom? Ne, přímo tady na tom. Bratling of Bentley a tady to samý. Máme Bentley. SS style, normál SSácký, německý, starý ještě, SS. Ne. SS, style SS. Vidíš to? Normálně mají chromogram, víš co? Mají sériový číslo, normálně bomby, víš co? Ty gáče vzal do ruky a normálně hned řekl do huby, máte certifikát? A na něj koukám, říkám, co to je? Říká, no to, že jste je kupoval za nějakou hodnotu. Víš co, Gonda? A ten pásek, co tam je za ten pásek? Charles Delon. Jak? Charles Delon. Charles Delon. To jediný tam sedělo na šístí. Ten kovovej, ne? Kovovej, normálně chromovej spíš, no. Takhle jak je tady to. A s tím točíš, padělkama neotočíš nikdy. To nejsou asi levačky, ne? Nejsou levačky, jak by mohly být levačky, když je takhle chytíš a cítíš ten stroj, když s tím kejbe, že je natahuješ. Tak to můžu i levačky udělat. Levačky nikdy nemají sobě more magnety, aby se natahovaly, mají baterky, nezapomeň. Makety, má pravdu, má pravdu. Má. Originály jsou natahovačky, nebo jsou automaty, hoši, na to nezapomeň. Už si někdy držel v ruce bomby? Vy tomu nerozumíte, ale počkej, on ví, co mluví, hoši. On ví, co mluví. Co poznáš ze zadu, že to má udělaný rápek do Bentley? Od auta Bentley? Rozumíš, mají tam rápek udělaný? A náš pravdu, to mi dělá, proč jde dělá součástky? Kolik ti řekl frér, že stojí? 30? Tak do 35 nahoru, až do 790. Kolik? Až do 790 z těch Bratlingy mi řekl do huby, od 35. Ale počkej, ale ty máš Bratling a dále, kdo je? Bratling of Bentley. To je ještě dražší, ještě. Ty Bentley auto, víš, co je za Bentley, ne? Za motorist. Ještě ty první, jak se natahovali na kliku. Já ten motůrek je v tomhle. Máme magnetovky. Je vidět, že nemáš pojem o starožitnosti. On ví. Přesně. On ví, co mluví. Tady ten jednáme za továrně mi řekne certifikát. Tady ona mi říká certifikát, všichni po mě chtějí certifikát. Nikdo věří, že cigán může mít taky hodiny v ruce. A jsem se čapl Němcovi, morak, když vyváděl haldy, tak jsem dal z ruky, brácho, protože jsem neviděl, aby jsem hotový. No, nejsou ještě horký?